Zdraví vás Synchr a je to u dalšího dílu. Samozřejmě vás vítám v našem seriálu Zapařím a je to u dalšího dílu Mounted Blade. A já jsem v Rayvadinu a zúčastním se turnaje. Takže si sadím sám na sebe 100 denárů. Potřebuji udělat strašně moc peněz. Vždycky ty první kola bývají docela těžký a já se s ním budu se vypořádat. Tak, bojovat v dalším kole. Ježišmarja, já jsem pěšák se sekerkou, no tak to nedopadne dobře. Ty oni, my jsme blbí pěšáci! Budu ho muset zabít a sebrat mu koně. Dobře jsme si s ním poradili! Ty vole, už mám půlku života v hajzlu. Tak to nedopadlo vůbec dobře. Musím mu sundat toho koně. Jen po jochu. No, dobře, ty naši zelení se vedou do... No, už tak už ne. Upadá do vězidu. Co? Jo, to byl ten jeho kůň, blbej. Myslím, že prohraju tenhle turnaj hodně rychle. A tamhle je kůň, potřebuju toho koně sebrat. Jenom si musím dávat bacha. Jo, hochu, a mám koně! Teď spláčou, hoši. Teď budou brečet. Tak, jeden dole. A on se ubránil. Podívejte na něj. Tak, další dole. Už to vypadalo, že skapu, ale nedal jsem se. Víte, na koni máte obrovskou výhodu. Ta výhoda se ukazuje právě teď. Takže si vsadím sám na sebe dalších 100 denárů a budu pokračovat v dalším kole. Oh, zase pěšák, no tak to není vůbec dobrý. Zabiju tě! A je po něm! Viděli jste to? A ten vidlák, ten se nezdá. Aha, víte co? Já jsem přišel do turnaje s málo životama, jak tak na to koukám. Už to chápu. Ježíš, jo, ty jsi se mnou, aha. Já se snažil mlátit do toho svýho, tak to jsem vůbec ne... Vsadit sám na sebe, jestli to nedá pokračovat. A v dalším kole budu. Vidíte, jsem na tom s půlkou života, ale půlka života mi bohatě stačí na to, abych vyhrál tenhle turnaj. Jej, to nevypadalo vůbec dobře. Myslím, bohužel se nedá nic dělat. Turnaj by skončil do té doby asi. Co? Tak, bohužel. Počkej, on hrál král Jaroslav a vyloučili mě z turnaje. Aha, no, nedá se nic dělat. Přišel jsem o prachy a už nemůžu bojovat v turnaji. Zajdem do hospody. A vymahač výkupného. Prostředkovává výkupné pro ubožáky. To mě teďka ale vůbec netíží. Všechny vás najímám. Za 564 denárů je čas vyrazit. I když nemáme krále Jaroslava. No. Zeptáme se krále Jaroslava, jestli pro mě nemá nějaký úkol. S Lady Dřinou toho moc neto. Můj lorde, chci ti nabídnout svůj meč a služby. Aha. Ještě prý nejsem dostatečně zkušený. Tak, můžu udělat něco, s čím bych si získal tvou přízeň? Ne, nic nemůžu, samozřejmě. Lady Dřina tam mě vždycky odmítne hned.
Takže se mrknem na tady ty bandity. 4,9, 5,2. Myslím, že tyhle banditi budou mít. Když už nic jiného, tak aspoň banditi. Nehoří tady někde vesnice? Ne. Tak sebereme aspoň ty bandity. A nájemní námořní piráti, podívejte, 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 kolik tady je. To bude být... Každopádně, já jedu se postarovat ty bandity. Hodnota slávy pro tuto bitvu je 3, výhoda v bitvě 1. Paráda, doufám, že nepřijdu u žádného bojovníka. Ale pořád, jo, už je vidím, oni jsou na koních! Tak to bude trošku těžší. Jej, štít! Podívejte, jsem obklíčený. Zemří! Tak to se mi nepovedlo. Tak, tyhle dva jsou dole. Jeden dole. Druhej dole. Tyjo, do štítu jsem mu dal. Tak to ne, hoši. A podívejte. Zbytek. No, ještě tím palcátem, ten si nějak věří. A podívejte, dokonce mi dal. A je po něm. Já myslím, že to bude asi tak všechno vyřízený už. A ještě tady jeden střílí, podívejte na něj. A ten není můj. To jsem ještě nevyhrál, jo. Tak, vypadá to, že ještě tady budu muset něco pozabíjet. A tamhle je poslední. Tyjo, ze mě bude opravdu Legolas, jak tak na to koukám. Ale ještě pořád není konec, ještě tady někdo běhá. A, tady je. Vítězství! Podívejte na mýho nájemného ozbrojence, vypadá velice krutě. Nemám nikoho zabitýho, což je velká výhoda. Dokonce strážce karavany, nájemní šermíř, nájemný jezdec. Tak. Co to tady máme? Máme tady Falchion. Palca, ten nevypadá vůbec špatně. Tady ten meč, 147 zlatých. Já myslím, že z něho by mohly být nějaký peníze. Ale to je tak všechno, já toho moc brát nebudu, protože to je vetež sama. Ale vrátím se zpátky, tady na ty banditi, ty nájemní piráti. Bohužel je nedoženu. Mají stejnou rychlost chůze jako já. Můžeme zkusit takhle nadeběhnout. A mám tě! Takže zautočit na nepřítele. Myslím, že to zase budou nějaký koňáci, protože piráti pochybuju, že by běhali pěšky. Ještě když byli tak rychlí. A už se ženou, takže oni jsou všichni pěšky. Ty, ale vypadají docela obrnění. To nebudou obyčejní piráti tohle. Pryč, odsaď, pryč! Vypadá to, že přijdu o všechny koňáky.
No, tak tohle nebudou žádný břídilové. Tohle nebudou žádný břídilové. Tak jeden dole. Druhej dole. Tak toho loučišníka sejmu. Ten je dole. Bohužel, bohužel, bohužel. Vypadá to, že budu mít velký ztráty. Ale taky možná dobrý zkušenosti. Dobře já. Ale myslím, že mám hodně, hodně ztráty, hodně ztráty. No nevadí, budeme muset je dokoupit. Ten si věří, a zezadu ho probodli kopím. No to je ono. Tak to dělají mi muži. 3 zabito, mám 5 zabitejch. No tak to není vůbec dobrý, to není vůbec dobrý, to se mi vůbec nelíbí. Svatská pěchota, jo, podívejte, svatská pěchota, už to začíná vypadat dobře. No, ale ty přilby už mají dobrý. 16 ke zbroji nohou, to už je lepší než co mám já. I ta helma je lepší, to už je co říct. To už nebudou žádní vetešníci. Zrovna to dojdu prodat. A... Jo, jo. Kolik jsem získal za ta? 281 denárů. Ty ten příběh, teď mi říká samozřejmě nějakou kravinu Matilda, ale já to budu ignorovat. Podíváme se, mohl bych mu splnit úkol, ale já si myslím, že to bude ztráta času. Vstoupím do hospody, zajdu do hospody. Podívám se, koho si tady můžu najmout. Rolfa, poutníka, nebo Borče. Borča znám, ještě když jsem to hrával dřív, ale Borča mě vůbec nezajímá. 6 z mých kamarádů, já nechci vás kamarády, vidíte, to jsou ty kamarádi, kteří dostanou jednou meče a je po nich. Takový kamarády já vůbec nestojím. A podívám se do tržiště a prodám zbraně. Vidíte dalších 400 denárů. No. No. A teď vyrazím zpátky. Za někým počkat, piráti. Ty jsou rychlejší než já. Tamhle jsou taky piráti, ale ty jsou daleko rychlejší. A tady nějaká bitva. Do toho se asi bohužel nemůžu připlíst, škoda. Lord Tamar. Já se kecám s Lord Tamarem, já chci pokecat, já nechci ani s jedním z vás. A tamhle je Lord Karajak. Ten by mohl dát nějaký úkol. Ale docela mě štve, že ho musím honit. Utíká přede mnou, jak kdyby ho chtěl zabít. Ty podívejte na něj, nevypadá moc podezíravý, není podezíravý. Žádný úkoly pro mě nemá. Teď jsem se ani nepodíval, jestli tady nějaký lord, ale vidím tam nějakýho lorda. Lord Meriga. Mou pomoc nepotřebuješ. Víš co, tak jděte někam. Já můžu samozřejmě... Tam není žádný lord.
Na dobití hradu, jak si můžete všimnout, rozhodně nemám. Moje postava, ta taky na to nevypadá zrovna nejíp, ale proskoumám hrady a zkusím se podívat. A vidíte, tamhle mám dva lordy. Lord Belragu, ten pro mě možná bude mít úkol. Stůj! Ne. Nic pro mě nemá. Ostatně já jsem ani nic jiného nečekal, protože než najdu nějaký úkol, tak to bude asi hodně dlouho trvat. Hrad Dramuk, tam bych se samozřejmě mohl stavit, ale já si dám tábor. Získávám zkušenosti během tréninku. To se mi hodí. Ah, je čas vyjet. No, zkušenosti jsem moc nedostal, co se dá dělat. A svatská domobrana, no tak to jako jo, to by šlo. Svatský průzkumník, tak ten je úplně k ničemu. Lord Mleza, čekej. Ne, tak ty tady. Lord Bell, ne, s tebou jsem kecal, tak s tebou. Ne, nic pro mě nemají. Samozřejmě. Nikde nic. Lord Vuldrad, tak se podíváme za Lordem Vuldradem. Podívejte na stráž, ta chrápe. Si mě ani nevšimla pomalu. Unita. Ne. A! Dluží nezanedbatelnou sumu peněz. Nemám samozřejmě v úmyslu mu ji zaplatit, ale ten blázen s nevymáchanou hubou kolem toho dělá hrozný povyk. Tak. Zavraždí místního kupce v Kúdán. A podívejte na něj. Tak ten mi neublíží. Takovýhle vidlák, podívejte. Už z něj teče krev? Dostal meče přímo do hlavy a spadnul na zem. Myslím, že to byla asi nejjednodušší vražda. Můj vztah s Kúdán se zhoršil, no jako samozřejmě vraždit v Kúdánu to asi nebude pro dobrý vztahy, ale jako vrah si myslím taky můžu slušně vydělat. Jak se podíváme do hospody, ne, do hradu a Lord, nevím jak se přesně jmenoval, Lord Vuldrad bude určitě spokojen, že jsem zavraždil jeho nepřítele, nebo jeho... Oh, 600 denárů. Z minus 3 na 1. To je vynikající, nemáš pro mě další úkol. Ne! Tak si víš co? Co tady ta Lady Seomys? Ne. Taky nic. Lady Seomys, je to s tebou špatný, holka. Musíme odjet. Mleza, ten pro mě taky nic nemá. Nelak. Ten bude ten se mnou vždycky spokojený. Počkej, Nelagu. Nic? Tak víš co? Hlášení. Království Vaegirs 3. Neutrální. To je hezký. Potřeboval bych si s nima nějak ještě víc zlepšit vztah. Hrad Nelak, tam nikdo není. Pojedeme do Kuravu. A pak hrad Ismara. Ale já si nejsem jistý, jestli někoho potkám. Dneska to vypadá velice špatně. Udělám tábor. Super. Lord Ralča a Lord Naldera. Ježiš, neutíkej. Tak. Ne, žádný úkol. Bohužel. Úkoly prostě nejsou. Myslím, že bych asi byl spokojenější, kdybych s nima bojoval. A získal si tak přízeň jejich. Ale stráž tam je k ničemu.
Ta stráž, to je k ničemu, ale... Co tady ta... Jo, krčmář. Ne, nebudu nikomu platit pivo, tak takový idiot zrovna nejsem. Projdeme se po ulicích a zkusíme najít nějaký quest tady po ulicích. Zbrojí se určitě mi nedá, měšťanka tam mi úkol taky nedá. Měšťanka nic. Cechmistr. Hledáš práci, vlastně scháním někoho, kdo by doručil nějaké zboží, je to pálenka, třeba bys mohl být ty. Tak. Podívám se, jestli tady ještě není nějaký questový týpek. Měšťanka tam jí úkol nedá. A tamhle nějaká jiná měšťanka, ale to vypadá taky normálně měšťanský. Tamhle se dostanu. Ještě se tady pokouknu. Dveře do obchodu. Jo. Tady nějaký obchod, podívejte, s koněma. Kupec. A, tady jsou otevřené dveře. No, nedá se nic dělat. Dojedeme do Halmaru. Jenom najdu, kde je Halmar. Halmar je velice daleko. Já myslím, že je čas si znepřátelit tady ty týpky a vypálit ty vesnici. Možná se pustím i do boje, ale ještě potřebuju hodně zkušeností. Nejdřív to zavezu do Halmaru a vyhlásím válku tady království nebo Chanát Khergit. Království Vargis vyhlásil válku nepříteli, kterým je království Rhodokské. Aha. Tak budeme bojovat s Hrodovským královstvím. Já myslím, že oni určitě budou rádi, když jim přijedu na pomoc. Sice si nejsem jistý, jestli mých 37 mužů. Bude co platných. Denní trénink do kočet. Ježíš Maria v noci a ještě v tom lese. Kde pak jsem? Tady. Zajedeme do toho Halmaru, tam určitě v Ichamuru by mohli být nějaký bojovníci, které bych si mohl najmout. Ty určitě budou potřeba. Podívejte na ně. Samý vidlák. Nájemný jezdec. 13 denárů! Ježišmarja. Za chvíli ze mě bude chudej. A tady ty palenky, ty bych těch mohl prodat. A podívejte se na to. Ještě, že s nima nemám válku. Co to je? Stepní nájezdníci, podívejte na ně. Je jsou moc rychlí. Stepní nájezdníci, rychlost 7,4. Ty nemám šanci chytit v životě. A. Tak. Podíváme se do hospody. Peníze máme ještě dost. Nájemný šermíř. To víš, že jo, pojďte ke mně. Tak. Každopádně. Úkoly. Halmar. Aby za 7 dní doručil cechmistr do hospody, aha, do hospody. Takže to je přesně hospoda. Takže pálenku odevzdám tady tomu krčmářovi. Postupu na 12. úroveň. Tyho zkušeností jsem dostal dost.
Takže není na to plnit úkoly. Postava. Charisma. V této schopnosti ti chybí charisma. Momentální úroveň 4. Zdraví, zdraví, zdraví. Aha, body schopností, kam bych to mohl dát? Železné svaly, každý bod této schopnosti zvyšuje počet bodů zdraví o 2. Silný hod, mistr se zbraní. Určitě se mi bude hodit mistr se zbraní. Potřebujeme lukostřelbu a jednoruční zbraně. Družina, 46, 47. Do velení už nic dát nemůžu. Charisma. Ti nic nedá, takže sílu. A vidím to na mocný útok a jednoruční zbraně. Dáme Matildě ještě taky. Ale ta Matilda je tady daleko zkušenější, vidíte? Proto byla tak drahá. Je mi to naprosto jasný. Jezdectví, má na dvojce, takže ona by mohla i koně. No což. Úkol jsem splnil. Je čas se vydat na pomoc a začít válku s těmahle šílencema. Hrad Kudár už není v obležení. Kudár, Kudár. Pak je Kudár. A vidíte, hrad Hrus. Tam se pojedu podívat. Ale to už by bylo v příštím díle, takže já se s váma loučím. A jestli chcete, tak se samozřejmě podívejte na můj channel, který je v doporučených, je to channel Slinger.cz. Kde hraju World of Tanks, Minecraft a Starcraft. Prozatím, tyhle tři hry. Takže já se s vámi loučím, mějte se.